teď by měli zbystřit všichni milovníci kapel Pink Floyd, Bon Jovi, Coldplay, Metallica, Europe, Guns N' Roses anebo Uriah Heep. S těmi všemi máte jedinečnou možnost se setkat na unikátním koncertu Bohemian Symphony Orchestra Prague pod vedením Martina Šandy, který zítra rozezní Univerzum v Praze. A přijedou i hvězdy Mike Box a Bernie Shaw ze skupiny Uriah Heep, který orchestr doprovodí. Jak je to, pánové, být opět v České republice? Je krásné být opět v Praze. Česká republika je má jedna z nejoblíbenějších zemí. Tady milujete rock'n'roll, máte nejkrásnější ženy a nejlepší pivo, takže je skvělé být zpátky. Jak se vy díváte na vaše hity v symfonickém podání? Je to jiná dynamika, než jakou bychom hráli s kapelou a o to je to unikátnější. Je fajn pocit, když vaše skladbu hraje tak velké těleso. Uriah Heep je melodická rocková kapela, takže je to takové emocionální umocnění našich skladeb. Moc hezky se mi s orchestrem zpívá. Budete zítra nadšení, jak skvěle to zní. Už dlouho jsem se kytaristy Mikea chtěl zeptat, co znamenají ty jeho gesta při hraní na kytaru, kterým je proslulý po celém světě. V plných začátcích na konci 60. let jsem na jednom koncertu, kde bylo přes 10 000 lidí, myslím, že to bylo v Americe, jsem při hraní těžkých partů začal dělat tyhle záludné věci, které měly za význam lidi pozdravit a mávat jim. Dokonce jsem dával ruku výš, aby i vzadu mé pozdravy viděli. Ale postupem času se z toho stal zvyk a lidi to dokonce začali napodobovat na našich koncertech. No a vidíš, zůstalo to dodnes. Já taková gesta nemám. Oh, there's a little pivot up and down, eh? Yeah, that's my signature movement. A na jaké songy se tedy můžeme zítra na koncertu těšit? Kromě Uriah Heep, kde máme Micka Boxe Bernieho Shaw jako prostě speciální, zazní písničky kapel Coldplay, Led Zeppelin, Bon Jovi, ano, Bon Jovi. Je toho moc, bude to skoro 20 songů, takže můžete se těšit na opravdu velký koncert. Pokud přijdete, tak uvidíte i několik mých kytar vyrobených tady v České republice, které znějí skvěle. Bude to výjimečný večer, budete vzpomínat po zbytek vašeho života a to je důležité, protože hudba je život a život je hudba, jak víme. Music is life and life is music, as we know.